Kulhavec natáčí morgoše. Tak, takhle tady funguju. To jsem celý já, stejda debil. Pro Mauru, strejda Vili, si dělá legraci. Levá noha z vící obvodu dubového kmene, pravá noha, to je jen tlustá. Ale nezabrání mi to v tom, abych se tady aspoň trochu nepohyboval. Tak a teď se podíváme na stejdu morgoše. Morgoš! Zabo, zabo! Ber ho! Ve vodě nemůže udělat high kick! A krásná teta a za ní hnusnej strejda.